Dnešní přednáška bude, jak název napovídá, o černých pasažérech a především o to, jakým způsobem můžeme stopovat černé pasažéry, tedy parazity, kteří se šíří po světě spolu s námi, případně se zbožím nebo různými komoditami, které rozvážíme. A tohleto moje povídání souvisí s tím, že v podstatě my dneska po světě vidíme naprosto bezprecedentní úbytek biodiverzity, úbytek druhů, které mizí vlivem lidské činnosti. Tohleto, je to teda angličtina, to se omlouvám, ale v podstatě tenhle obrázek ukazuje počty různých druhů, které jsou aktuálně ohrožené vymřením na světě. Když se podíváme na ta čísla, jsou opravdu obrovská, třeba u savců zhruba čtvrtina druhů je ohrožená vymřením. Zdaleka nejhorší situace je u žab, nebo respektive u obojživelníků, kde se dneska objevuje, že až polovina druhů současných jim hrozí v nějakém horizontu časovém vymření z důvodu lidské činnosti. A ještě horší je to, co ten obrázek ukazoval, a to je fakt ten, že naprostá většina těch volně žijících organismů má na sebe napojené nějakým způsobem další organismy. To jsou jejich paraziti, ale ne jenom paraziti, jsou to různí třeba symbioti, kteří žijí na jejich tělech nebo v jejich tělech a třeba jim i s něčím pomáhají, co má jim třeba s metabolismem a podobně. A každý ten volně žijící organismus, jestli je to živočich, rostlina, většinou na sebe má navázaného minimálně jednoho, ale většinou více různých dalších druhů organismů. Jsou to teda ty parazitní symbioti. A v momentě, kdy nám začnou vymírat ty volně žijící organismy, tak v podstatě při nejvyšší z lineárních závislostí vymírají i ty organismy na ně navázané. Čili na každý volně žijící vymřelý druh organismů vymře přinejmenším i kvůli dalším druhům, které jsou na ně navázány. A s tím souvisí to, že tím, jak tou lidskou činností je obecně ohrožená teda ta biota, tak podle druhu lidské činnosti, které ji zasahují, se dneska odhaduje, jakým způsobem tedy je ten velký dopad. Zdaleka nejhorší je to, že vlastně nadužíváme tu přírodu jako takovou, čili dochází k vyčerpání přírodních zdrojů, dochází k ničení původních biotopů, kde ty organismy žijí, jestli jsou to pralesy, jestli jsou to stepy. Ale v určité míře dochází i k problému s invazními druhy, což je tady stanoveno jako 5% ohrožení pro přírodu zhruba. A i člověkem roznášené různé choroby, které se teda, nebo nemoce obecně, nebo infekce, které se přenáší ve volné přírodě. A když si dáme tyhle dvě čísla dohromady, invazní druhy a parazity, tak nám vyjde stupeň ohrožení 7%, který je zhruba stejný jako v dnešní době tolik diskutovaná klimatická změna. Čili rozhodně to není proces, který je nějakým způsobem zanedbatelný. Čili ten fakt, že my jako lidé zasahujeme do volné přírody a roznášíme sebou nějaké organismy. Dnes se dokonce používá nový geologický pojem, takzvaný antropocén, čili si vybavíme ty geologické, historické doby, které nějakým způsobem charakterizovalo vždycky nějakou epochu vývoje zeměkoule, tak dnes mluvíme o takzvaném antropocén, a to z toho důvodu, že v podstatě ta lidská činnost zasahuje do všech úrovní, do všech procesů, které vidíme na zeměkouli. Nejenom do těch, řekněme, evolučních, procesů v živé přírodě, ale dokonce i do geologických procesů, protože tím, jak masivně těžíme nerosty, těžíme ropu, přeměňujeme v podstatě veškeré přírodní biotopy na zemědělskou krajinu, případně na zastavěnou krajinu, tak v podstatě globálně měníme charakter toho, jak zeměkoule dneska vypadá. A ten antropocén krásně ilustruje tenhle ten obrázek, kde všechny ty nitky, které tady jsou v Karibiku, tak v podstatě naznačují hustotu lodní dopravy. A tou lodní dopravou na těch obrovských kontejnerových lodích se v podstatě přepravuje nejen to zboží, které teda chceme přepravovat, ale i spousta těch černých pasažérů. A třeba celá ta oblast Karibiku dneska už je biogeograficky pro klasické přírodovědce nepoužitelná, protože všechna ta zvířata a rostliny se neustále přemístují z ostrova na ostrov.
Prostý příklad je ten Anolis, který kdysi byl prakticky na Kubě, dneska je v celém tom Karibiku a dokonce už se dostává i do tropů, do tropických oblastí mimo Nový svět. Tady ten graf znázorně v průběhu 20. století narůstal počet zemí, kterých se ten druh vyskytuje, čili dneska je prakticky v tropech po celém světě. Dokonce se roznáší tak často opakovaně, že v podstatě genetická diverzita, to znamená jakési biologická diverzita těch jednotlivých populací, které vidíme po světě, tak je vyšší než v jednotlivých populacích v tom původním místě výskytu. A to proto, že na Kubě, kde původně žil ten druh, tak žili ty populace jednotlivé izolovaně a moc nebyly propojené spolu. Zatímco z těch jednotlivých populací se díky té vodní dopravě a teda i díky obchodu z podstatě takových těch zooshopek, kde se ten druh často mezi chovateli byl oblíbený, tak díky tomu se několikrát nezávisle pořád ten druh dostával do nových oblastí a ty nově utvořené populace mají větší genetickou diverzitu než ty původní. A ta genetická diverzita je poměrně důležitá, protože těm organismům umožňuje přizpůsobovat se v novém prostředí, čili čím je ten druh geneticky bohatší, tím má větší šanci uspět. Což normálně v přírodě je žádoucí, ale není to žádoucí samozřejmě těle těch invazních druhů. A zajímavý je právě ten předpoklad, který s šíření těch invazních druhů, ať už jsou to ty volně žijící anebo paraziti, souvisí. A to je takzvaná teorie bottlenecku, neboli česky hrdla láhve, kdy se právě předpokládá, že pokud se ten organismus vlivem člověka zanese do nového prostředí a stane se tak jenom z několika jedinci toho druhu, tak musí projít takzvaným hrdlem láhve. To znamená, z toho původního množství, řekněme tisíců nebo desetitisíců jedinců, se v podstatě náhodně vybere jenom několik, kteří jakoby prolezou tím hrdlem láhve. A ta nová populace, která někde vznikne, nechtěně, která je introdukovaná z pravidla, obsahuje teda malý počet jedinců, kteří tím pádem mají jenom malou výsečte původní genetické diverzity, čili toho množství genů, které jim umožňuje přizpůsobovat se v novém prostředí. A teoreticky by měli mít velký problém v tom novém prostředí se nějakým způsobem prosadit. Pravda je taková, že většina těch introdukcí nechtěných teda skutečně skolabuje a ty nové druhy se neuchytí. Na druhou stranu to šíření, které člověk způsobuje, je tak masivní a v podstatě každý den desítky druhů se dostávají do nového prostředí, že pokud jednou za čas se nějaký opravdu uchytí a navíc se tam dostane opakovaně a zase ta genetická diverzita je bohatší a umožňuje mu to líp se prosadit. A to je samozřejmě problém. Ukazuje se, že právě ti paraziti jako černí teda pasažéři se často roznáší spolu se svými hostiteli, to znamená, když převážíme po světě třeba zemědělské plodiny, tak na nich často se nachází různí paraziti. Když převážíme různé živočichy, obchoduje se dnes se vším možným s rybama, s dobytkem, opět převážíme spolu s nimi paraziti. A k tomu uchycení často dochází a často, co je horší, dochází k tomu, že ten parazit dokáže takzvaně přeskočit a adaptovat se na nějakých domácích hostitelích, které pro něj nejsou původní, ale může mít velkou patogenicitu ten parazit a v podstatě likvidovat v té nové oblasti, kam byl zavlečen původní druhy, což samozřejmě z hlediska biodiverzity je velké neštěstí. A často jsou ti paraziti úspěšní přes ten takzvaný bottleneck, protože paraziti mnohdy jsou adaptovaní na to, aby fungovali, aby dobře prosperovali i v velmi malých populacích. Jeden takový příklad z nedávné doby je parazit úhořů. Je to čert, který se latinsky jmenuje Anguillicola crassus. A tenhle parazit se ukázal, že je původní v Asii, ale rozšířil se po celé Evropě v 90. letech zejména a v podstatě způsobil kolaps populací úhořů v Evropě. Protože by přeskočil teda z toho nepůvodního, z toho asijského druhu na ty evropské úhoře. Takhle vypadá úhoř, který je parazitovaný spoustu červů a je to plynový měchýř z toho úhoře. A ty červy se nachází uvnitř a sají krev.
Malubějský rybak, která má plynový měchý plný něčeho jiného než vzduchu, než plynu, tak dost špatně funguje. Samozřejmě nedokáže pořádně udržovat stabilitu ve vodním sloupci. A navíc teda samozřejmě je to silně patogenní. A právě genetické analýzy dokázali odhalit teda původ tohle parazita. Tohle je analýza, které v podstatě na základě sekvencí DNA můžeme mezi sebou porovnávat jednotlivé jedince nějakých organismů. Takže vždycky každý ten průžek v tom čárkovém kódu, tak je genetické schéma teda jednotlivých jedinců. A když mají podobné barvy, tak jsou si geneticky podobní. To znamená, tady třeba máme populace z Evropy, tohle parazita, které naprostá většina z nich má tohle modré schéma. A modré schéma, nebo ten modrý, jakoby stejnou genetickou jednotku, mají právě i populace z Tajvanu a z části Japonska. Čili dneska se předpokládá, že ta nechtěná introdukce a ta invaze toho parazita proběhla s nějakou infikovanou rybí sápkou, která přišla teda, která byla importovaná do Evropy z Tajvanu. No a když jsem mluvil o těch oboživelnících a o tom, že dnes je v podstatě polovina druhů zhruba oboživelníků ohrožená vymřením, tak je to zase z toho důvodu, že po světě se vlivem lidské činnosti rozšířil parazit těchto oboživelníků. V tomhle případě je to houba, je to v podstatě plíseň, která způsobuje teda vysokou úmrtnost v populacích žab, které nebyly dlouhodobě vystaveny, tenhle plísní. Dnes se má za to, že už skutečně desítky druhů oboživelníků už vymřely vlivem téhleté choroby. U nás pravděpodobný výskyt teda je v jihovýchodní Asii a předpokládá se dneska, že se rozšířila téhle choroba, která se říká chytridiomykóza, s žábou, která se jmenuje drápatka. A svého času to byla velice populární organismus v medicíně pro ověřování těhotenství. Čili tahle žába, když ji lékaři stříknou pod kůži moč těhotné ženy, tak během 24 hodin začne produkovat vajíčka. A takhle se ověřovalo v 30. a 60. letech, než byly moderní testy, tak se takhle ověřovalo těhotenství. No a tím, jak se tou žábou se obchodovalo po celém světě, tak se rozšířila po celém světě, ale bohužel spolu s ní tenhle ta plísňová choroba, která pak napadá vždycky ty lokální druhy. A nedávno vyšla studie, která ukazuje, jakým způsobem je tahle choroba po světě rozšířená a kolik různých v podstatě genetických linií, nějakých třetně podruhových linií, vytváří té studie se svou funkcí účastnit i kolega jeden u nás z paleontologického ústavu. A ukazuje to právě to neštěstí, že vždycky ty lokální druhy si musí poradit nejenom s jedním nějakým kmenem, patogením této plísně, ale třeba hned z několika, což samozřejmě pro každý ten organismus není zase tak snadné. A aby to nebylo dost, tak tahle ta plíseň, to Bacchanalchochytrium, vytváří dva různé druhy. Jeden je především na těch žabách, druhý, který se jmenuje druhově Salamandry volans, což doslovně do češtiny přeloženo znamená mokožrout v podstatě. Tak ta infikuje ocasaté oboživelníky, takhle vypadá zdravá kůže oboživelníka, takhle vypadá ta kůže, která v podstatě prorostlá v tom plísní. A je to zase vysoce patogenní, v podstatě smrtelná choroba, která dneska už decimovala prakticky všechny populace, například v Holandsku, a postupně se šíří Evropou. A opět mám pravděpodobně původ teda v Asii. A abych ukázal nějaké příklady výzkumu, který možná je trošičku optimističtější, a který dělám třeba tady v laboratoři v Českých Budějovicích, zabýváme se například motolicí obrovskou, což je parazit, který původní, teda respektive je to klasická motolice, to znamená parazit, který má více hostitelů ve svém životním cyklu.
nás většinou zajímá ten finální hostitel, kdy parazituje játra a v těch játrech vytváří takovéhle úplně obrovské léze, teda, čili často je to právě patogenní vysoce a zejména pro ty nepůvodní hostitele. Ten název motolice obrovská opravdu sedí, protože tady vidíte dlaň člověka a mít na jednu motolici můžou mít až 60 cm, čili je to opravdu obrovský červ. A ta motolice má původní rozšíření v Severní Americe, kde parazituje především jelence Velocaseo, což je taková jejich místní obdoba našich jelenů. A především v těch oblastech, které jsou nějakým způsobem vlhčí, na okolo velkých jezer, případně těch velkých jezer, jako je Mississippi. A někdy v 19. století byla tato motolice zavlečena i do Evropy a dneska se nachází na dvou různých oblastech v Itálii, ale tam je prakticky v jednom takovém přírodním parku. No a pak ve střední Evropě, odkud se postupně šíří až podél teda Dunaje do východní Evropy. A právě v Evropě parazitují především naše evropské jeliny, pak třeba i semce, a případně daňky. A hlavně v těch jelenech, které to vysoce patří, kdy způsobuje teda vysokou úmrtnost v oborách i u volně žijících populací. A nám se podařilo teda s pomocí právě studia pomocí genetiky, či pomocí DNA, ověřit původ těchto parazitů. Čili v laboratoři z těch parazitů molekulárně biologickými metodami vyextrahujeme DNA, tu DNA osekvenujeme, potom ji nějakým způsobem analyzujeme výpočetně, to znamená v počítači pomocí algoritmů se snažíme porovnávat se sebou vzorky z celého světa a stanovovat jejich vzájemnou příbuznost. A na základě té příbuznosti jsme schopni odvodit třeba původ nějaké populace, která se dostala z jednoho kontinentu na druhý. A tímhletím způsobem jsme zjistili, že ty populace toho parazita v Itálii a v té střední Evropě jsou na sobě navzájem nezávislé a dostaly se, byly introdukované nezávislé. Čili jedna z nich má původ v západní části Spojených států, kde je ta italská, zatímco ta, co se neustále od nás rozšiřuje teda dál na ten jihovýchod, tak pochází z jihovýchodu Spojených států. Dokonce pomocí většího množství genů myslím, se nám pak podařilo zjistit přesnější původ, to znamená někde z oblasti Oregonu byly introdukovaní tyhle paraziti do Itálie a tam se podařilo dohledat i historické záznamy o importu jelenů Wapiti do parku La Mandria, který ve své době patřil nějakému italskému šlechtici, který si chtěl vylepšit honitbu o nové exotické druhy a s tím se tam navrhl dokument parazit. V Česku žádné záznamy neexistují, ale první, respektive záznamy o importu zvěře, ale první nálezy toho parazita jsou z konce 19. století z obor na Písecku, čili nějaké švácimberské obory nebo něco takového. A nám se podařilo zjistit, že teda ten parazit pocházel někde v oblasti Jižní Karolíny, čili pravděpodobně v tom klasickém hostiteli pro Severní Ameriku, což je ten jelenec. Dokonce těmi genetickými metodami se dá zjišťovat, jaký byl třeba historický pohyb těchto parazitů, což znamená pohyb v zásadě té zvěře, kterou parazituje na tom původním kontinentu. Takže my jsme třeba zjistili, že existovaly právě dvě různé populace, které s tím, jak se různě měnilo klima v Severní Americe, tak se postupně přemysťovaly z jihu na sever a ze západu na severovýchod. V podstatě se nám podařilo i ověřit to, že ta původní populace pro tu střední Evropu skutečně byla tady u nás v Česku a odsud se šířila postupně teda podél Dunaje, což se opět nějakým tím genetickým v podstatě mapováním a algoritmy, kterými zpracováme ta genetická data, se dá ty věci ověřovat.
Už tady jeden příklad takové studie. Druhý příklad se týká něčeho, čemu jsme začali říkat kryptické introduce. To znamená to, že občas se nějaký organismus dostane do nového prostředí, třeba ten parazit, ale v zásadě si toho nikdo nevšimne, protože ve stejném prostředí už existuje něco, co je velmi podobné. V podstatě kryptické, čili nedokážeme rozeznat na první pohled, že se jedná o dva různé organismy, o dva různé druhy. A v tomhle případě se to týká opět červa, ale nikoli motulice, ale tasenice, čili plochého článkovaného červa. Ta tasenice se jmenuje řemenatka ptačí, a to z toho důvodu, že jejím finálním hostitelem v tom vývojovém cyklu je pták, který teda z něj už vlastně odchází s nosem vajíčka do vody, ve vodě se vyvíjí larva, ta infikuje sladkovodní kolíše, třeba buchanky. Ty buchanky zase spolupne ryba a v té rybě se vyvíjí poslední larva, předtím, že ta ryba teda je zase podřená ptákem. Takže to se uzavírá ten cyklus. A nás, protože v zásadě většinu studií, které děláme v laboratoři, tak se týkají spíš evoluční biologie a toho, co se s parazity děje, jakým způsobem se přizpůsobují svému prostředí. A většinou u této tasenice se zabýváme tím stádiem v těch rybách. A to z toho důvodu, že jednak je teda vysoce patogenní pro ty ryby, a jednak ta tasenice má schopnost infikovat ohromné množství druhů ryb. A nás zajímá, jakým způsobem se dokáže specializovat na jednotlivé druhy, jakým způsobem dokáže v podstatě porazit imunitu toho rybího hostitele. A ona je dokáže dokonce manipulovat, dokáže je ty ryby vykastrovat, a to z toho důvodu, aby veškerou energii ta chudá, ta infikovaná ryba dávala do toho svého parazita a ne do vlastního rozmnožování. No a přitom jsme přišli na to, že tenhle ten parazit má rozšíření prakticky po celém světě dneska. V Evropě a Středozemí, kde infikuje především dobrovité ryby, ale pak v různých dalších částech světa je schopný infikovat i jiné ryby. Tady je příklad z Austrálie, kdy, nevím, jestli tady je mezi vámi nějaký rybář nebo nadšenec do ryb, ale když byste se podívali na první pohled na tuhletu rybu, tak co byste si asi tak typli, že to může být za druh ryby? Někdo zkusí. Vypadá to trochu jako pstruh. Ale přitom pstruh to není, je to ryba, která patří do čeledi Galaxiidae, která česky se mi říká galaxie, což není moc originální, člověk to nic neřekne, ale je to ryba, která patří do úplně jiného rybího řádu, než třeba lososovité ryby, kam patří pstruzy. A je to krásný příklad takzvané evoluční konvergence, to znamená, pokud se nachází ty ryby v nějakém prostředí, které nějakým způsobem je podobné na různých částech světa, tak prakticky nezávisle na sobě dokáže vytvořit něco, co vypadá ohromně podobně. Čili protože pstruzy jsou ryby, dravé ryby rychle tekoucích vod, tak vlastně to jejich tělo, tvar těla a i ta barva v podstatě je tomu přizpůsobená. A protože na jižní polokoule žádný pstruzy nikdy nebyly, tak v podstatě nepříbuzné ryby dokázaly vytvořit prakticky stejný tvar a barvu, což je jedna z úžasných věcí v evoluci, kdy ty organismy tím, jak se přizpůsobují tomu prostředí, tak dokáží vlastně nezávisle na sobě vytvářet podobnou morfologii. Nicméně i tato ryba je teda infikovaná těmi tasenicemi, kterými se zabýváme. A když se zaměříme hlavně teda na tu oblast Evropy a toho Středozemí, tak jsme zjistili, že se v ní nachází dvě různé, řekněme, genetické linie, třeba můžeme si představit jako druhy nebo poddruhy téhleté tasenice. A každá z nich se specializuje na jiný druh hostitelů. Jedna na ty kaprovité ryby a jedna na ryby, které jsou se taky kaprovité, ale jiná linie, jako jsou brouci a podobně. A přitom se tyhle ty dvě linie toho parazita potkávají v tom definitivním hostiteli v těch ptácích, čili to znamená, že teoreticky mají možnost spolu se rozmnožovat, že se rozmnožují v ptácích, ale nedělají to. Jsou to dva různé poddruhy. A ten důvod, proč to říkám, je ten, že my, když jsme na větším vzorku teda těchto parazitů se snažili zjišťovat, jaké jsou jejich příbuzenské vztahy po světě, tak jsme si všimli, že v Evropě i v Tunisu se nachází jedna linie toho parazita, která ale v tom Tunisu by neměla nic
co dělat, protože parazituje ryby, které původně v Tunisu se nevyskytují. Čili máme tu linii toho parazita genetickou, nějaký ten poddruh, který je původní v Evropě a najednou jsme ho objevili i v Tunisu a vlastně v celé severní Africe, kde ale vedle něj se nachází i ta druhá linie, která je tam původní, která vedle fialovou barvou, respektive tu živou barvou. Ta v Africe je teda původní a infikuje tam ty místní původní druhy ryby. Nám se dokonce podařilo pomocí těch genetických metod i ověřit teda směr té introdukce. A ono to celé bylo tak, že v 60. letech měli Francouzi nějaký program na jako ekonomickou výpomoc Severní Africe a v Severní Africe začali budovat sladkovodní nádrže pro pitnou vodu, ale chtěli mít i nějakým způsobem využití té pitné vody, respektive těch nádrží ekonomické, čili vymysleli takový plán, že osadí ty nádrže rybami z Evropy, a to sice nějakou bílou rybou, jako je třeba plotice, cejn a podobně. A vysadí tam i dravé ryby, v tomto případě candáty, kteří budou lovit tu bílou rybu. Ty dravé ryby budou lovit ti tunizani a šinizani a budou je vyvážet zpátky do Evropy na evropské trhy. No, celý ten ekonomický plán totálně zkrachoval. Nicméně ty ryby tam introdukovali a ty tam žijí dodnes. A ukázalo se, že teda s tou rybí usádkou těch bílých ryb tam museli zanést i tuhle evropskou pasivnici. Vedle té rybí usádky evropské tam se přirozeně rozšířily i ryby, které jsou původní v Severní Africe a ty mají v sobě tu původní pasivnici. Čili těma dvěma barvičkama tady v té Severní Africe jsou znázorněné tou modrou, ty původní africké tasenice, to znamená ty evropské, které tam dnes žijí pospolu. Zatím se nestalo to, že by ta evropská přeskočila takzvaně na ty africké ryby, ale dá se doučit, že v budoucnosti to stane a může to samozřejmě nějakým způsobem bohužel zahýbat i tady s těma populacima těch původních ryb. A poslední příklad, který ukážu z výzkumu naší laboratoři, tak ten se týká zase rybích parazitů. A v tomto případě globální šíření tasenic kaprů. Ta tasenice se jmenuje Atractolepis huronensis, myslím, že ani nemá teda české jméno. Nicméně je to taková netradiční tasenice, protože většina tasenic jsou článkované. Tohle je tzv. Monozoická tasenice, to znamená, nemá článkované tělo. A je to v podstatě linie tasenic, která evolučně je jedna z těch nejpůvodnějších, nejprimitivnějších, než se ty tasenice naučily jako tělo článkovat v podstatě. A ta se teda vyskytuje ve střevě kapru, tady to je střevo kapra ze spoustu těch malinkatých tasenníček. Málo kdo ví, že kapr, nebo ne každý ví, že kapr v podstatě není u nás původní ryba, ale začal se u nás šířit až s chovem ryb. Předpokládá se, že Římani byli první, kdo chovali kapry v podstatě a kapr je původně asijská ryba. Tahle ta tasenice má dvouhostitelský cyklus. To znamená, vajíčka, které vylučují ti kapři, se dostanou do mítěnek nebo nějakých jiných, teda případně maloštětinatých červů. V nich se vyvine larvička a protože mítěnky zase jsou oblíbená potrava pro jakékoliv ryby, tak se dostanou takhle zpátky do toho kapra. A nám se podařilo získat zase vzorky ze spousty různých oblastí po světě a většinou z oblastí, kde ten kapr je vodní, to znamená Evropa, Severní Amerika a Jižní Afrika a pak je z oblastí, kde jsou teda kapři vodní, to znamená z Číny. A zajímavé je, že to druhové jméno teda tohoto parazita Atractolepis huronensis se odkazuje k řece Huron, což je právě oblast v Severní Americe. Čili i ten parazit jako takový nebyl původně popsán z té své nejspíš původní oblasti rozšíření, protože nikdo netušil, kde pochází. Ale ze Severní Ameriky, kde ani ten kapr, ani ten parazit nemůžou být původní. No a my jsme zase vyizolovali DNA a sekvenovali, geneticky zpracovali
A první věc, která se ukázala, je ta, že i ta DNA v sobě občas skrývá záhodnosti. To znamená, když jsme se podívali třeba na jeden z genů, které se běžně jinak využívají pro podobný typ studií, tak znamená tohle parazita byl úplně neinformativní, takzvaný ten gen, a neukazoval nám žádnou strukturu, která by rozumně se geograficky odrážela v tom jeho původu. A to z toho důvodu, že znamená tenhle gen tohle organismu se v tom jádře, v té DNA genomové, několikrát multiplikoval, takzvaně namnožil. A ty jednotlivé kopie už nějak jako mutují náhodně a vlastně se z toho nedá poskládat nějaký historický obrázek. Což se občas s některými geny děje. Zatímco, když jsme sekvenovali úsek takzvané mitochondriální DNA, což je DNA, která je v organelách mitochondrií v každé zbuně, tak tam se nám najednou vyvolil úplně jiný obrázek a zjistili jsme, že nejvíc v podstatě různých teda genetických variant v populacích tohoto parazita se nachází v Číně, tadyhle jsme měli do lokality v Číně různými dvěma barvami, oranžovou a žlutou, a dohromady jsme měli zhruba nějakých 1-6 genetických teda variant z Číny. Zatímco všude jde po světě, ten parazit má v sobě jenom jednu jedinou genetickou variantu, takzvanou ALAR. To znamená, že právě prošel tímhle mánovem, tím botlnekem, kdy jenom malý počet teda jedinců se dostal z té Číny dál do světa, jestli to byla Amerika nebo Evropa, a došlo k tomu genetickému takzvanému kuzení těch populací. Čili právě ten vlastně tohleto evoluční schéma nám ukazuje krásně na to, že původ toho parazita skutečně musí být v Číně, kde nejspíš dlouhodobě teda žil spolu s tím svým hostitelem, s kaprem, a až postupně v menších počtech se ten parazit dostal různě po světě. Čili tohle byly takové rychlé ukázky toho, jak ta genetika nám může pomoct vystopovat původ nějakých invazních organismů, a v podstatě stejným způsobem se tohle se dá aplikovat na jakýkoliv organismus, obzvlášť na ty organismy, které se šíří v poslední době a kde třeba ten zdroj vůbec nemusí být zřejmý. A pak nám takové stopování pomůže v tom, aby jsme ten zdroj odhalili a abychom učinili nějaká opatření, aby jsme zamezili dalšímu šíření těchto organismů, čili konkrétně nějaké postupy, které používají potom ochránci přírody, které používají úředníci v podstatě, kteří vytváří pravidla pro export, import, pro veterinární opatření a podobně. Já bych rád poděkoval s různým spolupracníkům u nás i různě po světě, bez nich bychom v životě nemohli se sbírat takové množství parazitů a i těch volně žijících organismů. A vám všem bych rád poděkoval za pozornost, a pokud jsem vás neumořil tím vyprávěním, tak se těším na nějaké dotazy.